outside. Všechny příznivce mého kanálu. Moje jméno je Percy a já vás vítám u nového videa. Tohle video bude taková informačka o nových sériích a změně jména. Takže jako první bych udělal tu změnu jména. Změnu jména máte na tom nápise hned ukázanou. Místo trojky je tam změněné Ečko, protože spousta lidí mě četlo jako P3RCI. A tak jsem tam dal prostě Ečko, no. A i channel je tak změněný, takže už jste si mohli všimnout. To je změna hry, potom jsou nové série, takže za prvé, první nová série bude z Counter Strikeu, budu natáčet z různých serverů, asi udělám sérii jako na to, že budu ukazovat různé servery a tak dále. A potom druhá nová série, která vyjde, no vlastně, druhá nová a druhá nová série, která vyjde, tak to bude z Minecraftu a budou to Annihilationy, to budou timelapse, rushe a celé hry a takový. Pardon. A potom budou ještě minihry, jiné minihry, jako jo, nejenom Annihilation. Jo a to by mohlo být teda pro dnešní video všechno. No, ještě ne, ještě chci doplnit, že jsem trošku poměnil intro, takže v intro jste mohli vidět něco novýho. No ale to už je fakt pro dnešní video všechno. Pokud se vám líbilo, zanechejte like, pokud se vám nelíbilo, tak dejte dislike a dolů do komentářů napište, proč jste mi dali ten dislike. Jo, a samozřejmě, pokud se vám líbí pokud mě chcete podpořit v mojí tvorbě, tak klikněte na červené tlačítko subscribe. Ano. Takže já se s vámi loučím a u příští videa se zase uvidíme, takže čus.